První světová válka, část 7. V minulé části jsem se dostal až na samotný konec do té doby největšího světového válečného střetnutí v historii lidstva. Po celou dobu mého povídání o průběhu první světové války jsem se nezmiňoval, a to zcela záměrně, o soubojích na moři a ve vzduchu. Důvod byl prostý. Byla to tak významná střetnutí a boje, že si zasloužila samostatných dílů. Dnes si budeme povídat právě o bojích na moři. Pro jednoduchost rozdělím námořní bitvy do dvou kategorií. Nejprve se podívám na válečná střetnutí na moři z hlediska Německa a teprve poté na bitvy z hlediska spojenců, i když se ale fakticky a zcela logicky protínají. Vůbec první námořní bitvou této veliké války byla bitva u Helgolandské zátoky, která se strhla 28. srpna 1914 v Severním moři. Aby Němci zabezpečili válečné přípravy a přístavy Wilhelmshaven, Jád a Cuxhaven, položili Němci během srpna 1914 kolem celé Helgolandské zátoky 3 minová pole. Dne 28. srpna vyslala britská admiralita na moře lehké křižníky Aretusa a Fearless a s nimi i 31 torpédoborců, kterým velel komodor Reginald Tywhite. Jejich úkolem bylo napadnout lodě u Helgolandské zátoky. K jejich krytí byly určeny 3 skupiny lodí. Tou první byly bitevní křižníky Lion, Queen Mary, Princess Royal, kterým velel viceadmirál David Beatty. Druhou skupinou, nazvanou Force K, tvořili bitevní křižníky Invincible a New Zealand a vedl jim kontradmirál Moore. Třetí skupinou byla skvadrona lehkých křižníků, složená z lodí Southampton, Birmingham, Falmouth, Liverpool, Lowestoft a Nottingham. Vedl jim komodor William Goodenough. Dne 28. srpna narazili anglické lodě na německé torpédovky, které spolu s lehkými křižníky Frauenlob a Stettin hlídkovali u minonosek, které pokládali miny. Začala přestřelka. Němcům velkou rychlostí připlili na pomoc lehké křižníky Mainz, Emden, Köln, Ariadna a okamžitě se do boje také zapojili. První byl potopen německý Mainz, ale těžce poškozen byl i anglický Aretusa. V 11 hodin 25 minut admirál Tywhite požádal rádiem o pomoc bitevní křižníky, které poté, bylo to kolem 12. hodiny 40. minuty, zaútočili a potopili křižníky Ariadnu a Köln a s ním zahynul i německý velitel kontradmirál Leberecht Maas. Z Wilhelmshavenu pak rychle vyplula většina německého loďstva, ale Angličané se střetnutí s mnohem silnějším nepřítelem raději vyhnuli a z bitvy ustoupili. I tak však v této bitvě velmi vysoko zvítězili. Druhou námořní bitvou první světové války byla bitva u Coronelu u pobřeží Chile. Uskutečnila se 1. listopadu 1914. V této bitvě utrpěl do té doby hegemon moří Velká Británie první porážku od roku 1810, kdy dostala Británie na frak v bitvě u Grand Port. Hned na začátku války se německá východoasijská eskadra vydala na plavbu do německých přístavů, ale žádná z lodí tam nedoplula. Této eskadře velel viceadmirál Maximilian von Spee a eskadra se skládala z pancéřovaných křižníků Scharnhorst a Gneisenau a lehkých křižníků Nürnberg, Leipzig a Dresden. Ti, kdož znají historii druhé světové války, tak jim něco říkají názvy obou pancéřových
křižníků, ale to je jiná záležitost. Mám na mysli Scharnhorst a Gneisenau. K eskadře původně patřil i lehký křižník Emden, kterému vedl kapitán Karl von Miller. Ten ale vyplul do Indického oceánu, aby tam přepadal obchodní lodě a o jeho osudu bude řeč později. Když Němci připluli k jihoamerickým břehům, jejich radiovou komunikaci zachytili Britové, konkrétně jejich západoindická eskadra, které velel admirál Greddock. Ten měl k dispozici jenom pancéřované křižníky Good Hope a Monmouth, nový lehký křižník Glasgow a přestavěnou linkovou loď Otranto na válečnou. Na Němce jeho síly stačit nemohly, a proto Greddock žádal o posily, ale admiralita mu poslala jenom starou a pomalou bitevní loď Canopus, ale ani jí se nedočkal. Události totiž její příjezd předběhly. V podvečer 1. listopadu 1914 se eskadry střetly. Němci měli výhodu, měli daleko lepší děla a mnohem lepší dělostřelce. Zatímco Good Hope měl dvě děla, ty hlavní děla, ráže 240 mm, která byla schopna vypálit jeden projektil za 50 sekund, to znamená, že za tuto dobu vypálil dvakrát. Ale musí se ještě přičíst palebná síla Monmouthu. Německé lodě na tom byly podstatně lépe. Greddock chtěl zaujmout výhodné postavení, ale Němci manévrovali lépe, takže se mu ta výhoda strategická nepodařila. Anglický křižník Good Hope se pustil do křížku se Scharnhorstem, Monmouth z Gneisenau. Lepší děla a hlavně umění dělostřelců rozhodlo. Good Hope byl těžce poškozen a jeho velitel se rozhodl pro sebevražedný krok. Pokusil se nepřítele taranovat, což znamená v prné rychlosti do něho narazit. Jakmile vyrazil k taranu, obě velké německé lodě na něj převedly všechnu palbu ze všech děl a anglický křižník se potopil dříve, nežli vůbec k nepříteli dorazil. Potom křižník Dresden zaútočil na přestavěnou linkovou loď Otranto a poškodil ji. Ale její kapitán, když viděl marnost svého boje, ze seknutí utekl a tím loď i její posádku vlastně zachránil. Glasgow bojoval s Leipzigem, ale v té době se moře zásluhou zesílivšího větru rozbouřilo a Glasgow nedokázal Leipzig zasáhnout. V opačném případě to bylo ovšem naprosto stejné, protože na rozbouřeném moři, kdy vlny dosahovaly až 10 metrů, projektily končily neškodně v moři. A proto se Glasgow otočil a také z boje utekl. Potom, nebo současně Gneisenau těžce poškodil křižník Monmouth a ten začal také utíkat z bitvy. Ale do boje se zapojil Nürnberg a Monmouth přesnou palbou i přes rozbouřené moře potopil. Vítězná německá eskadra po boji zamířila do přístavu Valparaiso, kde ho s velkým jásotem přivítala početná německá komunita, která na malých lodích celé toto velké bitevní střetnutí sledovala. Další bitva se strhla ráno a odpoledne 24. ledna 1915 u Doggerbanku v Severním moři. A zde se karta obrátila. Vzhledem k naprosté převaze Britů se jim však i přes vítězství nepodařilo průzkumný svaz německých bitevních křižníků kontradmirála Hippera zlikvidovat. Této bitvě však předcházelo ostřelování Anglie, což se naposledy podařilo admirálu de Ruyterovi, největšímu nizozemskému admirálovi historie, v roce 1666. Britská veřejnost byla pobouřena, že Grand Fleet, tedy velké loďstvo Anglie, tomuto ostřelování nedokázala zabránit. Proto, aby tomuto jevu v budoucnu zabránili, přesunuli Britové část svých námořních sil více na jih
a zároveň zavedli hlídkování v oblasti Doggerbanku. O své loďstvo se ale také obával císař Wilhelm II. A vydal rozkaz, aby bylo loďstvo maximálně šetřeno, zároveň ale povolil vrchnímu veliteli Hochseeflotte admirálu von Ingnolovi podnikat podle svého uvážení častější výpady do Severního moře za účelem likvidace jak obchodních lodí, tak i menších nepřátelských sil. Dne 19. ledna 1915 provedli britské křižníky admirála Beattyho výpad do oblasti západně od Helgolandu a německý vrchní velitel nařídil veliteli průzkumných bitevních křižníků kontradmirálovi von Hipperovi průzkum bojem právě v oblasti Doggerbanku a případně nepřítele zničit. Dne 23. ledna v 1745 opustil Hipperův svaz kotviště a vydal se na moře. Téměř současně ale vyplul Rozajt, mnohem silnější britský svaz, který k tomu Rozajtu, to je název místní, mnohem silnější britský svaz admirála Beattyho. A protože Britové byli schopni číst německé radiogramy, věděli o každé německé akci. Naplánovali to tak, že se měli 24. ledna v 7 hodin ráno setkat s dalším svazem lodí komodora Tyrwhita, který tvořil lehký křižník a 7 torpedovorců. A navíc večer 23. ledna vyplul na moře i admirál Jellicoe s hlavním jádrem Grand Fleet. Ale toto hlavní jádro britské floty do bojů nezasáhlo, protože včas nedoplulo. Ráno 24. ledna pluli německé bitevní křižníky Seydlitz, což byl vlajkový křižník, Moltke, Derfflinger a pancéřový křižník Blücher severozápadním kurzem. Předvoj německého svazu tvořili lehké křižníky Graudenz a Stralsund, zatímco Rostock, to byl další lehký křižník, hlídkoval na pravém křídle svazu a Kolberg na levém. Asi v 7.20 spatřil britský lehký křižník Aurora německý Kolberg a pustil se s ním do dělostřeleckého souboje. Obě lodi obdržely zásahy. Když německý admirál Hipper viděl, že stojí proti mnohem silnějšímu soupeři, nařídil ústup a svaz spěchal na základny. Angličané však zvýšili rychlost svých lodí na maximum, přičemž ty pomalejší lodě začaly zaostávat. Největší nebezpečí pro Němce znamenaly bitevní křižníky viceadmirála Beattyho, Lion, ten byl vlajkový, dále pak Tiger a Princess Royal. Německý svaz zpomaloval pancéřový křižník Blücher, který měl ještě klasické parní stroje, zatímco ostatní měli již mnohem výkonnější turbíny. V 9 hodin 5 minut zahájili anglické lodě ze vzdálenosti 18 kilometrů palbu právě na nejpomalejší a tudíž poslední loď v řadě Blücher. V 9.20, tedy o 5 minut později, začaly odpovídat německé lodě. To už byla vzdálenost mezi svazy 16,5 kilometrů. A postupně se do bitvy zapojovaly další lodi na obou stranách. Pak vydal admirál Beatty rozkaz, aby jednotlivé lodě střílely na určené síle taktickou přípravou označené předem, tedy aby první loď svazu střílela na první loď německého svazu, druhá na druhou a tak dále. Jenomže Angličané nijak nevynikali ani ve čtení rozkazů pomocí různě vyvěšovaných praporců, ale ani neuměli pořádně vyhodnotit zásahy. A tak se stalo, že Tiger korigoval palbu podle zásahu Lionu a jeho granáty po celou dobu bitvy přelétávaly cíl a dopadaly neškodně do moře daleko za určenou německou lodí.
Tiger během bitvy vystřelil 255 granátů ráže 343 mm, aniž by zaznamenal jeden jediný zásah. V 9.43 byl Sedlitz zašařen 343 mm granátem z anglického Lionu na zádi. Granát pronikl přes palubu, prorazil pancéřování zadní dílové věže D, kde zapálil prachové nálože. Oheň se rozšířil i do přípravy střeliva pod věží a potom i do centrálního skladiště střeliva, ale naštěstí pro zasaženou loď prach nevybuchl, jenom hořel. Výbuchu totiž zabránil statečný námořník jménem Wilhelm Hindkamp, kterým holýma rukama otevřel rozžhavené ventily a nechal skladiště, hořící skladiště, zatopit. Utopil velmi těžké popáleniny rukou a plic. Několik let marodil a nakonec na popálení a plic a selhání plic zemřel. Plameny přitom šlehaly do výše 60 metrů. Seydlitz nabral 1000 tun vody, ponor se zvětšil o 2 metry a loď výrazně zpomalila. Všechny 3 německé bitevní křižníky soustředili palbu na Lion. Loď byla několikrát těžce zasažena a začala do ní pronikat voda. Od začátku střetnutí byl ostřelován, jak jsem říkal, Blücher. Po zásahu vyletěly do povětří obě přední dělové věže, byl poškozen parovod a loď výrazně, i tak pomalá loď výrazně zpomalila. Admirál Hipper chtěl zachránit svoje velké moderní lodě a tak Blücher obětoval. Na jeho ochranu ponechal jen několik torpédovek, které měly na britské lodě zaútočit torpédy, ale ty svůj útok již nestačily rozvinout. Před 11. hodinou přestala Lionu fungovat levá turbina a loď opět zpomalila a začala z bojiště prchat. Ostatní anglické lodí následovaly, protože z lodí Lion byl spatřen periskop německé ponorky. Německým ponorkám bude věnován samostatný oddíl. Angličané ale nevěděli, že to byl planý poplach, protože v té době byla ve skutečnosti nejbližší německá ponorka vzdálena od bojiště asi 60 námořních mil, tedy necelých 100 kilometrů. Hipper viděl, že útok torpédovek nevýjde, protože jim nestačili těm lodím, a tak je odvolal a ponechal Blücher svému osudu. Admirál Beatty chtěl nechat poškozený Blücher na starost Indomitable a dalším lehkým křižníkům a zbývající těžké křižníky se měly postarat o unikající německé lodě. Signalizoval opět rozkazy praporky, ale opět došlo k nepochopení a zmatkům a tak se všechny nepoškozené anglické křižníky vrhly na poškozený Blücher a ostatní německé lodě je nezajímaly. Německá loď bojovala statečně. I když již hořela po celé délce, poslední 2 210 mm děla odpovídala střelbou zdrcující anglické přesile až do poslední chvíle. Pak na křižník Blücher zaútočil křižník Aretusa několika torpédy. Po jejich zásahu se křižník převrátil na bok a v 12:30 odpoledne se potopil. Britové vzali z vody do zajetí 234 námořníků, z toho bylo 45 zraněných. Zbývajících 792 námořníků zahynulo. Německý křižník byl zasažen celkem 70 granáty velké ráže, ale smrtelný zásah mu způsobila 2 poslední torpéda. Když admirál Beatty viděl, že jeho rozkaz nebyl pochopen, a německé loďstvo uniklo, ve 12 hodin 45 minut ukončil akci a nařídil návrat na základnu. Křižník Indomitable však musel vzít těžce poškozený Lion do vleku, který sice nemohl plavat, byl silně nakloněn, plný vody, ale nepotopil se. A zbývající německé lodě se vrátili v pořádku také na základny.
U Helgoandské zátoky se konala i další bitva, již druhá u této zátoky. Součástí námořní strategie Britů za první světové války bylo kladení rozsáhlých minových polí v Severním moři, aby zabránili průnik německých ponorek do Atlantiku, a pole omezovala i pohyb německého loďstva. Při této činnosti docházelo velmi často k šarvátkám lehkých sil, jako byly minolovky, torpédovky nebo torpédoborce. V roce 1917 nájezdy britských torpédoborců přinutili německou admiralitu na ochranu minolovek i těžké jednotky, včetně bitevních lodí, tedy poslat je tam. Jeden z těchto střetů byl označen jako druhá bitva u Helgolandu. Na den 17. listopadu 1917 byla Německem naplánovaná minolovná operace, měla ji provádět celá řada minolovek a čtvrtá skupina prorážečů minových přehrad. Na jejich ochranu vyplul svaz kontradmirála Ludvíka von Reutera, ve kterém bylo 8 torpédoborců a lehké křižníky Königsberg II, Frankfurt, Pillau a Nürnberg II. Součástí byly i v dvě velké moderní lodě bitevní Kaiserin a Kaiser. Britská admiralita měla dobrý přehled o německých námořních operacích a proto se admirál David Beatty rozhodl, že se pokusí chytit Němce do pasti a zničit. Proto shromáždil ohromné síly. Byly v ní lehké křižníky Courageux a Glorious se 4 torpédoborci. Doprovod tvořila celá 6. eskada lehkých křižníků. Přesněji 4 lehké křižníky, 4 torpédoborce, vlajkový křižník Cardiff a 1. eskada lehkých křižníků, kde byly 4 lehké křižníky, 2 torpédoborce a vlajkový křižník této eskadry Caledon. Podporu mu poskytla 1. eskadra bitevních křižníků viceadmirála Williama C. Pakenhama a šlo o bitevní křižníky Lion, Princess Royal, Tiger, Ripples a New Zealand. Tento svaz chránil lehký křižník Champion a 8 torpedoborců. Vzdálené krytí tvořila 1. eskadra bitevních lodí. Bylo jich tam 6 s doprovodem 11 torpedoborců. Jak podle tohoto výčtu je vidět, vyplul téměř celý britský domácí svaz. K místu střetu pluli pohromadě 1. eskadra anglických křižníků s oběma eskortami, zatímco 1. eskadra bitevních křižníků se držela asi 10 mil pozadu a bitevní anglické lodi dokonce o 50 mil pozadu. Německé loďstvo doplulo na místo setkání s minolovkami, ale ty tam už nebyly. A proto se je vydal kontradmirál Reuter na svém vlajkovém křižníku Königsberg II hledat. Ostatní lodi se připravovali na odminování oblasti. V 7:30 ráno se objevil britský svaz a lehké bitevní křižníky Courageous a Glorious ihned zahájili palbu. Pro mnohem slabší Němce to bylo překvapení. A velitel zbytku svazu, námořní kapitán Walter Hildenbrand, nechal položit kouřovou clonu a kryt palbou se 3 křižníky a torpedovcem ústup minolovek pokrýval. Všem se podařilo uniknout až na trawler Kendingen. Ten byl potopen, ale byla to malá loď. K německému svazu se připojil i vlajkový křižník, a svaz začal ustupovat. Britové měli špatný manevrovací prostor kvůli minám a také kvůli neustálé kouřové cloně. A proto zastavili bez tak velmi nepřesnou palbu. Teprve když se kouřová clona trochu rozplynula, Britové pochopili situaci a začali německou flotilu pronásledovat. Ke svazu se přidal i velice rychlý křižník Ripples, který ve své velmi vysoké rychlosti dohnal svaz a okamžitě začal s palbou. V této době došlo k prvním zásahům. Lehký křižník Cardiff po zásahu 3 granáty ráže 150 mm zachvátil požár. Krátce na to, po 9. hodině, zasáhl granát 381 mm
z Rippers, křižník Frankfurt, a jeden granát ráže 152 mm zasáhl i vlajkový Königsberg 2. Němci intenzivně pokládali kouřové slony, které stěžovaly palbu. Boj se tak ale přesunul do míst, kde by měly být staré britské miny, položené roku 1915, a proto se část britských sil odpoutala. A v honbě pokračovaly obě eskadry lehkých křižníků a bitevní loď Repulse. Střet se ale již blížil ke konci. Do boje se zapojily obě velké bitevní lodě, německé, tedy Kaiserin a Kaiser, které svými ohromnými děly velmi rychle poškodily lehké křižníky Calypso a Caledon, a poměr sil se připlutím těchto dvou velkých bitevních lodí začal obracet. A proto se kolem 10. hodiny britské lodi obrátily a kryté palbou Ripples, kterému se i přes velkou vzdálenost podařilo zasáhnout vlajkovou loď Königsberg 2, a ten přišel o své všechny komíny a vypukl na něj velký požár. Jenomže vážně poškozená loď se zásluhou nesmírné obětavosti posádky podařilo zachránit a sama vlastními silami doplula do přístavu. Bitva skončila a závěr: byl to velký neúspěch Britů. I přes ohromnou převahu se jim nepodařilo Německý svaz zničit a utrpěli i větší ztráty. Jako důvod bylo uvedeno, že Britové neznali rozmístění vlastních min a také měli velice nepřesnou palbu. Britové totiž dosáhli jen 5 zásahů, přičemž 2 z Rippers napáchali značné škody. Němci dosáhli 7 zásahů s většími škodami. Ze 3170 vypálených granátů britskými lehkými křižníky zasáhli jenom 3. Naopak němečtí velitelé si počínali daleko obratněji a povedlo se jim uchránit jak svěřené minolovky, tak neutrpět v souboji s mnohem silnějším protivníkem významné ztráty. A teď půjdeme trochu zpátky proti času. Podíváme se na bitvu u Falklandských ostrovů. Ta se uskutečnila 8. prosince 1914 v jižním Atlantiku pobříž Falkland. A bitva se odehrála jen měsíc poté, co německá eskadra porazila jinou britskou eskadru v bitvě u Koronetu. Scénář byl obdobný. Německá východoasijská eskadra opustila přístav Ching Tao v Číně a vydala se na cestu do německých přístavů, ale ani ta loď tam nikdy žádná nedoplula. Jak jsem říkal, eskadře velel viceadmirál Maximilian von Spee a byla složena už ze jmenovaných pancéřových křižníků Scharnhorst a Gneisenau a lehkých křižníků Nürnberg, Leipzig a Dresden. Původně eskadře patřil i ten Emden, ale to už jsem také říkal, a vyplul do Indického oceánu, kde přepadal obchodní spojenecké lodi a přepadl jich hodně, budeme si o tom povídat později. V říjnu Emden svedl vítěznou bitvu u Benangu, kde se také dostanu podrobněji, stejně jako k bitvě u Kokosových ostrovů, kde byl v listopadu potopen. Tato eskadra, o které je teď řeč, zvedla bitvu u Koronelu, o které jsem již hovořil. Po vyplutí z přístavu Valparaiso se von Spee rozhodl odplout do jižního Atlantiku a zničit radiovou stanici a skladiště uhlí ve Stanley právě na Falklandech. Stanley je Fort Stanley, tedy přístav. Jenomže když německá eskadra 8. prosince připlula za doprovodu 3 pomocných lodí k Port Stanley, byla uvnitř již zakotvená jiná eskadra, ta britská. Velel ji admirál Doughton Stardy a eskadra zde doplňovala uhlí. Byla složena z bitevních křižníků Invisible a Inflexible. Pancéřových křižníků Carnarvon, Cornwall a Kent, lehkých křižníků Bristol a Glasgow a staré bitevní lodě Canopus. Když Spee zjistil, že je v přístavu mnohem silnější eskadra, otočil se a chtěl utéct zpět na moře, ale britské křižníky byly mnohem rychlejší.
Proto ho dojeli a von Spee se jim postavil na odpor, aby umožnil uniknout alespoň lehkým křižníkům. Nakonec se podařilo uniknout pouze lehkému křižníku Dresden a pomocné lodi Seydlitz. Všechny ostatní německé lodi byly po boji potopeny. Zahynulo na nich 1871 námořníků, včetně admirála von Spee, a dalších 215 mužů bylo vytaženo z moře a zajato. Na britské straně došlo jenom k lehkému poškození Invincible a jinak nic. Bitva samotná, podle slov britských námořníků, byla pro naprostou a jednoznačnou převahu Britů nazývána britským lovem na kachny. Lehký křižník Dresden unikal nástrahám Britů až do 14. března 1915, kdy byl britskou flotilou dostižen u ostrova Juana Fernandéze a pro bezvýchodnost situace byl potopen vlastní posádkou, která byla zajata. Uniknout se podařilo z toho zajetí jen málo komu a mezi těmi, kdo unikli, byl i pozdější velitel německého Abwehru Wilhelm Canaris. A teď se dostávám k největší námořní bitvě první světové války, k bitvě u Jutska. Někdy se též označuje jako bitva u Skageraku. Zároveň se jednalo o jedinou námořní bitvu této války, ve které se vzájemně utkaly hlavní síly britského a německého loďstva. Uskutečnila se 31. května a 1. června 1916 v Severním moři. V bitvě se střetla britská Grand Fleet admirála Sira Johna Jellicoe s německou Hochseeflotte viceadmirála Reinhanda Schéra. Záměrem německé flotily bylo vylákat do léčky a zničit část britské námořní síly, protože německé loďstvo nebylo dosti silné na to, aby se s nadějí na vítězství postavilo celé Grand Fleet. Tato léčka a plánovaná porážka značné britské síly měla uvolnit britskou námořní blokádu Německa a navíc umožnit operace německého obchodního loďstva. Naopak Britové chtěli jednou provždy zničit celé německé válečné loďstvo nebo jej případně natrvalo zablokovat v přístavech, aby nemohlo ohrožovat britské zásobovací trasy. Německý plán byl použít 5 moderních bitevních křižníků eskadry viceadmirála Franz von Hippera k vylákání bitevních křižníků viceadmirála Davida Beattyho před bitevní německé lodě a navíc do předpokládané trasy britského loďstva měly být rozmístěny německé ponorky. Němci však měli smůlu. Britové totiž vyluštili německý dorozumívací rádiový kód, takže o plánech věděli dopředu. A proto britské loďstvo vyplulo dříve, nežli se na trasu stačili dostavit německé ponorky. Odpoledne 31. května se předsunuté Beattyho bitevní křižníky střetly s předsunutými Hipperovými křižníky ještě předtím, než Němci předpokládali, že vůbec tak brzo k nějakému střetnutí dojde. Hipper se snažil Brity zavést před vlastní bitevní lodě a obrátil své křižníky na jich, následován Beattym. Během následujícího střetu, který vyprovokovali Britové, nazvali to Run to the South, tedy běh nebo útěk na jich, kdy 5 německých bitevních křižníků čelilo přesile 6 britských bitevních křižníků, ale i dalších 4 rychlých bitevních lodí kontradmirála Hugh Even Thomase. Bitva nezačala pro Brity dobře. 2 z jeho křižníků po zásazích explodovali. Na to britský viceadmirál spatřil blížící se hlavní síly Němců, obrátil se zpět k severu, čímž se Ivan Thomasovi bitevní lodě staly fakticky zadním vojem ustupující britské formace. Hipper a Scheer ho pronásledovali, netušíce, že je Beatty vede přímo k Jellicoeově Grand Fleet, tedy hlavním silám. Přibližně v 8:30 večer se obě loďstva, a bylo to celkem 250 lodí, dvakrát navzájem střetla za světelných podmínek,
které ovšem zvýhodňovaly Brity. Bylo to proto, že britské lodě pozvolna mizely v soumraku, ale ty německé se ještě jasně rýsovaly proti zapadajícímu slunci. Následovala dlouhá bitva. Bylo při ní potopeno 14 britských lodí a 11 německých s ohromnými ztrátami na životech. Po západu slunce bitva ustala, admirál Jellicoe manévroval tak, aby odřízl Němcům ústup na základnu a doufal u vědomí britské velké převahy, že následující den bude bitva pokračovat. Jenomže admirál Scheer v noci prorazil skrze britské lehčí lodě, tvořící zadní voj, a vrátil se do bezpečí své základny. Vítězství si nárokovaly obě strany. Britové ztratili více lodí, co do výtlaku to bylo téměř dvakrát tolik než Němci. Také ztratili dvakrát tolik a možná ještě více námořníků. Nicméně si nárokovali vítězství proto, že Scheerův plán zničit Grand Fleet nebo jeho podstatnou část Němců nevyšel, takže i navzdory ztrátám si Britové udrželi na severním moři převahu. Tato bitva potvrdila Němcům jejich doktrínu, že německé celé loďstvo se nemůže postavit britskému, protože by to znamenalo jeho konec. A proto se Němci soustředili na neomezenou ponorkovou válku. Podívejme se ještě na přesný počet lodí, samozřejmě jenom těch největších a nejdůležitějších, jak jsem říkal, protože té judské bitvy se zúčastnilo dohromady neuvěřitelných 250 lodí. Německý viceadmirál Hipper měl k dispozici 5 bitevních křižníků, 4 lehké křižníky, 31 velkých torpédovek, Scheer, tedy hlavní německé síly, měl 16 bitevních lodí nových, 6 starých bitevních lodí, ale modernizovaných, 7 lehkých křižníků a 30 velkých torpédovek. Britové proti ním měli převahu. Beatty měl 6 bitevních křižníků, 4 velmi rychlé bitevní lodě, 11 lehkých křižníků, 27 torpédoborců a 2 mateřské lodi hydroplánů. To byly lodi, které vezly letadla jeřábem, hydroplány je spustili na moře, oni startovali, přistáli a zase je jeřáb vyzvedl na palubu. Byli to předchůdci mateřských letadlových lodí. Hlavní síly pod velením Jellicoea tvořily 24 bitevní lodě, 3 bitevní křižníky, 6 pancéřových křižníků, 15 lehkých křižníků, 51 torpédovorců a 1 velká minolovka. Oba protivníci vypluli na moře, aniž by o sobě navzájem věděli, že obě strany vyslali na moře celé své loďstvo. Podrobný popis bitvy uvádět nebudu. Byl by velice dlouhý. Nám postačí jen zjištění pozdějších historiků námořních válek, že manévrovací vítězství patřilo Němcům, protože, jak již bylo řečeno, způsobili Britům mnohem větší ztráty. A bylo to především lepší úrovni německých dělostřelců, ale i mnohem lepšímu velení pomocí signalizačních praporků vytahovaných na stěžně, než tomu bylo tradičně u Britů. Strategické vítězství však patřilo Britům, protože i přes mnohem větší ztráty zabránili zničení podstatné části svého loďstva a udrželi si až do konce první světové války námořní převahu nejen v Severním moři, ale na všech mořích vůbec. Když jsem se před chvíli zmínil o německém křižníku Emden a jeho osudech, jelikož je to velice zajímavé, podíváme se na jeho osud podrobněji. Emden pod vedením kapitána von Millera unikl z bitvy u Falkland, pak byl účastníkem bitvy u Penangu, aby se vydal ničit a potápět nepřátelské obchodní lodě. Byl tak úspěšný, nebo by se dalo říci tak krutý, že ho nakonec honilo po všech mořích na 60 lodí. Na jednom z kokosových ostrovů, konkrétně to byl ostrov Direction Island,
byla umístěna radarová a telegrafní stanice a byla důležitá pro spojence jako uzel komunikace. A proto se tam kapitán Miller 9. listopadu v 6 hodin ráno objevil s Emdenem. Telegrafisté vysílali zprávu o napadení, ale po několika výstřelech z děl Emdenu se odmlčeli. Na břeh se vyrodilo komando, kterému velel Helmut von Mieke. Odpor se nekonal a tak komando celou stanici totálně zničilo. Volání o pomoc, byť velice krátce, přeci jen zachytili lodě převážející vojáky z Austrálie na evropská válčiště, když se nacházeli jen 80 km od ostrova. Ochranu konvoje osobních lodí tvořili australské křižní Sydney, britský Minotaur a japonský Puky. Velitel konvoje vyslal lehký křižník Sydney na pomoc. Kolem 9:30 Němci spatřili australský křižník a viděli, že na útěk již neměli čas. Proto se okamžitě začali připravovat k boji. Sydney byl lépe vyzbrojen a při přestřelce poznal kapitán Emdenu, že proti němu nemá šanci na vítězství. A tak se v 11 hodin 15 minut rozhodl najet na břeh, aby se vyhnul potopení. Stalo se a posádka se Australanům vzdala. V boji přesto zahynulo 131 mužů, včetně 65 zraněných. Ostatní, včetně 65 zraněných, byli zajati. Ale, jak jsem ji říkal, nebyla to celá posádka. Někteří se schovali v bujné vegetaci ostrova a po odplutí australského křižníku se zmocnili násilím škůjeru Aesha a 13. prosince s ním odpluli do neutrálního Padangu na Sumatře, kde se nalodili na německou obchodní loď Hoasing a 19. ledna 1915 připluli do Jemenu, který tehdy patřil Turecku, tedy k spojencům. A následovala dlouhá a složitá cesta domů do Německa. Střídavě putovali po souši i po moři a tak dále. Nakonec se dostali vlakem do Istanbulu, odkud byli převezeni do Německa lodí. A většina z nich se okamžitě přihlásila do služby na jiné válečné lodi Německa. Na moři však válčilo i carské Rusko. Abych byl co nejvíce obsažný, podívám se nyní na bitvu u Östergarnu. Někdy se tato bitva též nazývá bitvou u Gotlandu nebo u Alandských ostrovů. V této bitvě se střetlo německé námořnictvo s ruským a do bitvy se též zapojila i jedna britská ponorka E-9. Ráno 1. července 1915 vyslalo ruské carské velení námořnictva eskadru křižníků, aby ostřelovali přístav Klaipéda. Eskadru tvořili pancéřové křižníky admirál Makarov, ten byl i vlajkovou lodí kontraadmirála Bachireva, dále pak Ryurik a Bajan. Na jejich podporu vypluli lehké křižníky Oleg a Bogatyr a torpedoborec Novik. Po cestě se v mlze lodi na 2 hodiny ztratili a pokračovali samostatně. Ve stejné době, vidíte, jak často náhody řídí osud lidí, tak ve stejné době německé námořnictvo provádělo zaminování moře u Alandských ostrovů, kdy minonosný křižník Albatros položil 160 min, kryl ho pancéřový křižník Rune a lehké křižníky Augsburg, což byla vlajková loď komodora Karfa, a dále pak Líbek a 7 torpédoborců. Při této činnosti Němci nedodržovali rádiový klid a také Rusové zachytili a velení dalo Bachirevově eskadře rozkaz, aby na místo ostřelování Klaipedy napadla německý svaz, který se právě chystal otočit zpět na základny. Ráno 2. července se německé lodě rozdělily na 2 části a v 7:30 ráno se k sobě přiblížili ruské lodě a první část německé skupiny na dohled. Rusové ihned zahájili mohutnou palbu a komodor Karf odeslal depeši, že je v nouzi. Rusové zaujali paralelní kurz využívající pomalosti německého Albatrosu, který byl první přestřelkou vážně poškozený. Němci ho proto nechali svému osudu a ostatní lodi využili vyšší rychlosti a Rusům zmizeli. Albatros však zásluhou skvělého vedení kapitána unikl do švédských teritoriálních vod, ale svému osudu neunikl. Na skaliskách u Östergarnu nakonec sám ztroskotal a posádka, tedy jen ti, kteří přežili střelbu, byla zajata. Rusové se poté otočili na sever a po 10. hodině dopolední narazili na 2. skupinu německé eskadry.
Následovala 20-minutová mohutná přestřelka, při které byly vážně poškozeny lodě na obou stranách. Proto se Bachirev rozhodl, že se od Němců odpoutá. Ve 10:45 se do bojů zapojil Rjurik a napadl německé křižníky a Ron byl opět několikrát ještě zasažen a proto z Němci z bitvy utekli. V tu dobu německé eskadře velkou rychlostí pluli na pomoc pancéřové křižníky princ Adalbert a princ Heinrich za doprovodu dvou torpédoborců. Do bitvy však nezasáhli, ale za to se připletli do cesty britské ponorce E-9, která zasáhla torpédem prince Adalberta, který sice nabral spoustu vody, silně se naklonil na bok, ale nakonec se ho podařilo zachránit, neboť druhý křižník ponorku zahnal hlubinnými minami na útěk. Bitva byla jednoznačným úspěchem ruského loďstva a britské ponorky, protože bez jakýchkoliv vlastních ztrát vyřadili německý minonosný křižník Albatros a vážně poškodili pancéřové křižníky Ron a princ Adalbert. A na závěr bych dneska se jenom podíváme na velký úspěch německé Kaiserliche Marine, která ostřelovala anglické přístavy Swarborough, Hartlepool a Whitby. Při této akci bylo zabito 122 civilistů a 443 jich bylo zraněno. Na jedné straně to bylo z německé strany porušení mezinárodního práva, ale na druhé straně ukázalo nepřipravenost britského loďstva bránit vlastní přístavy. Ostřelování jmenovaných přístavů však nebylo prvním, již předtím Němci ostřelovali přístav Jarmut, a to bez jakékoliv vlastní ztráty. Tato akce proběhla hned v prvním roce první světové války, tedy v roce 1914. 15. prosince toho roku ve 3:00 ráno vplula divize bitevních křižníků, bylo jich 5, doplněných o průzkumnou divizi 4 lehkých křižníků a 18 torpédoborců na výpad proti anglickému pobřeží. Plán byl takový, že se měli vylákat z přístavu hlavní britské síly, na které by čekala hlavní námořní síla Německa. Nakonec se to stalo a stala se bitva u Jutska, o které byla již řeč. Lodě se poté v noci několikrát střetly v prudkých přestřelkách, ale hlavní cíl, tedy ostřelování britských přístavů a tím pobouření anglické veřejnosti, byl splněn. Kromě vyjmenovaných padlých a zraněných civilistů bylo zasaženo na 300 budov, byla poničena infrastruktura a vážně poškozeny 4 obchodní lodě. Německé loďstvo vystřílilo na anglické pobřeží celkem 1150 granátů všech ráží. Na ní unikající německý svaz pak Britové uspořádali hon vším, co měli v dané oblasti k dispozici, ale admirál Hipper umným manévrováním, a to i při několika střetech a přestřelkách, všem nástrahám unikl a dokonce jeho lodě odrazili i několik útoků britských ponorek, takže se v noci na 16. prosince vrátili všechny německé lodi v pořádku na své základny. Celá operace byla jednoznačným úspěchem německého loďstva, protože britská Royal Navy nedokázala útok nejen odrazit, nebo mu dokonce předejít a zamezit, ale ani nedokázala poškodit jedinou německou loď. Navíc měla při přestřelkách několik vlastních lodí zasažených, což hned na počátku první světové války na moři ukázalo, že umění vládců moří, jak si Britové říkali, a především jejich dělostřelců, ani náhodou nedosahovalo přesnosti, rychlosti a profesionality lodních dělostřelců Němců. A tento neblahý fakt se bohužel projevoval nejen na moři, ale i na souši a náprava byla učiněna až ve druhé polovině první světové války. Původně jsem se domníval, že tento díl bude posledním, ale zdaleka jsem ještě nevyčerpal všechny údaje o námořních bitvách a nakonec jsem se nedotkl ani války ve vzduchu, takže vás budou čekat ještě další 2 cykly právě s těmito tématy.